Ahoj, u 7. dílu z Factoria. Minule jsme se snažili vyrobit tank, ale nešlo to, protože jsme museli vyrobit ještě planet a další věci. Ale hořlaviny, tedy a raketovou techniku, takhle. No a dneska, jak vidíte, už konečně doděláváme ten tank. Jakmile bude hotový, tak si ho vezmeme a konečně se projedeme a pokusíme se vyčistit tu bázi, co tam máme. Jo, takže máme tady logistické roboty, ty vypustíme ještě. Kdy to zase vázne a jasně na zelených obvodech. No, moc nemáme opravdu těch zelených obvodů. Aha, potřebujeme více mědi, ale jo, tady máme plno, takže. Takže zkusím sem dát ještě jeden a co to udělá? A pásy. Dolů. Šup. A nastavit, že chceme vyrábět měděný kabel. Tak co? Teď už to budeme stíhat. A tady se nám už jeden zase. Jo, nic to není. Jo, ano, tank je na světě. Náboje do kanónu. No a co dál budeme zkoumat? Letu logistických a stavebních robotů o 35%. A nebo tady plus jeden nosnost. Tak tohle to bude rychlejší. Tady de facto tu měď za chvilku už budeme mít vytěženou celou, takže to je takový malé neštěstí. No, takže budeme začít těžit asi tady. A jak to sem dostaneme teďka? Já bych udělal nějaký podzemní pásy tady a to asi bude nejlepší, jak vidím.
No, musíme nějaký vyrobit. Takže podzemní pásy. My si říkám, jestli bychom neměli vyrábět rychlejší. Naštěstí to není taková dálka, takže by to asi mělo stíhat a... A myslím, že nám došly pásy. No, takže tady doděláme ty pásy. A pomalu začneme přeskládávat tyhle ty věci sem, těžící na měď. No a tohle to budeme takhle táhnout. Takže musíme až sem dojít. Teď. A mezi to tyhle ty krásné pásy. No a jak budeme posouvat, tak vždycky o jeden dál to dáme a časem budeme moct tady rozšířit tyhle ty pece mnohem víc, protože tady už nás nic nebude omezovat. Podíváme se na tu měď, takže mědi tu máme dost, takže problém v tom není. Takže můžeme dál v pohodě pokračovat. Jo, vybereme si tenhle ten. Dáme si jen tu obsah logistické síti. Tady máme taky dřevěnou truhlu a tady dáme poptávku, aby to bylo krásný, a dáme tam uhlí. Čtyři sta kousků a
naházíme tam. A jdeme se podívat na roboty, máme tam dalších 15, ty vyhodíme. Co tady dělá výroba? Ta jede. Až na ty zelený zase. A co tady máme? 12 generátorů. Nebo baterie. Tohle to tak jede. Ale nemáme baterie. Tak půjdeme to ještě rozhodit a tady už je to zase vybitý. 4. A jednu můžeme dát sem. A jdeme domů. Tedy do hlavní báze. Jo, a toho tanka, když konečně jsme ho vyzkoumali, tak proč ho nevyrábíme, že? Výbušniny. To je správná otázka. Proč nemáme výbušniny? Výbušniny se vyrábějí ze síry. A kde se vyrábí tank ještě? A tady je. Takže potřebujeme 16 motorů. Tak motory by neměly být problém. Do robotu jde spoustu motorů. Nebo tady. A teďka. Jo. A máme. Nebo začali jsme vyrábět tank. A máme tu ještě i dieselová lokomotiva. Já měli bychom ji začít obstarávat. Tu síru. Takže síru můžeme dělat přímo, nabírat s nakladačem, takže dáme sem a zpřístupňuje svůj logistický obsah. A omezíme to. Takže to vypadá dobře. Síru máme a teď jak se vyrábí ty náboje. Takže výbušný náboj do kanónu. Exploze 80 a
náboj do kanónu, takže jednu, tady potřebujeme čtyři. A tohle to se vyrábí z vody v chemičce. A uhlí. Pokud je to tak jednoduchý, tak můžeme tady vzít vodu a vyrobit. Takže jen potřebujeme jednu chemičku. Takže trošku elektřiny. A zadáme výrobu výbušnin. A co nám chybí je uhlí. Ale to by neměl problém. Au, teď na mě zase zaútočili. Takže dáme jednu bednu, poptávka z logistické sítě. Jeden nakladač. A tady chceme mít tu síru. A uhlí. Dosahuje sem. Nedosahuje. Smůla. Takže zatím to tam hodíme ručně a je to tady napojený nebo ne? Takže to mám zkusit napojit ručně. Teď je to napojený. Teď jsem spokojený. Takže z těch kolinek se nedá napojovat voda. A musí vždycky být rovná. Ta. Takže když máme výbušninu, tak co potřebuji k výrobě? Plast, ocelový plát a výbušninu.
Takže tady budeme vyrábět náboje. Zatím jsou s průraznými, ale to stačí. Takže jeden dovnitř, jeden ven. Mezi to sloup. Takže poptávka a nabídka. A potřebujeme měděný plát a ocelový plát. Takže měděný plát, ocelový plát. A měli by to za chvilku začít nosit a výroba by měla v pohodě jet. Máme dalších 8 dronů. A my si tady zaparkujeme svůj tank. Aha, ono to na něco jede. A nemáme u sebe uhlí. To nebude problém. Jak jsou pomalí, tak mě musím vždycky zastavit trošku. Jinak mě prostě nedostihnou. Co zelený? No. Něco tam je. Kulomet vozidla a munice. Takže ještě si skočíme pro tu výbušninu. Už nějaký kousky, předpokládám, že tam jsou vyrobený. 4. A jo, to půjde. Zatím budeme vyrábět ty levnější náboje prostě. To jsou tyhle ty. Oni se nějak moc rychle nevyrábějí. Co tady je? 8 nábojů, 9. Já myslím, že jsem si... jo, mám. Takže do kulometu a 5 nábojů sem, víc jich nemáme. Teďka jak nasednout, ha? Tak to se podíváme na ovládání. Sebra střílet space, střílet na označený objekt C. Takže C a space. Nastoupit, vystoupit. Enter. A máme tmu, takže počkáme na ráno a pak se vrhneme.
Ještě půjdu posilnit nahoru ty panely a... A baterky. Jo, nastává zase ráno. No a to je čas útoku a uvidíme, jestli zvládneme. No, mědi tu moc nemáme. Já si vyrobím ještě jeden ten těžící stroj. Tomu to jede nějak strašně pomalu. Tady máme všechno. Až na červené obvody. Au, zvládli jsme to. Vybereme ty fialové kuličky, to je pro nás důležitý. Pro další. A máme drona. Stovku. 200 náklad, 250. Zatím dáme vyrábět tohleto. Thank you.
Ale tady nic nebylo. Tady ta báze byla opravdu nějaká chudá. Co tahle ta? Tady jsme to vybrali taky všechno. A jedeme domů. To jsem nekněba, teď jsem si rozbil baterku. Jo, to se stává hold. No a docela jsme to vyčistili. Tank už máme zase opravený. Potřebujeme ale víc nábojů. Tohle to tanka potěší, tolik nábojů a docela dost. Máme spotřebu i uhlí, takže si zajdeme. Takže zatím můžeme vědecké balíčky vyrábět, to vyrábíme. Jo a pro tu výbušninu ještě. Dá se s ním kácet stromy, ale čtyři jen. Yeah.
Takže se to vyrábí asi strašně pomalu. Nevyrábí. Jasně, už vím proč. Protože to nebere. Vyrábí se to rychle, ale není to kam dávat. To je takový malý problém. Takže když tam dám tu bednu. A jedno vedení. Tak najednou budu mít tolik dynamitu, že se mi o tom nesnilo. Co tady? Těžký olej už je pomalu plný. Tady to máme poloviny a lehký olej pořád nedostatkové zboží. A tady rafinérku rafinujeme. Těžký olej na mazivo. A nemáme dostatek motoru. Přijímací truhla, motory tady jsou. Jasně, tady je taky ten problém, že nemám výstup. Takže poptávka. A my nepotřebujeme poptávku, my potřebujeme poskytuje do logické sítě. No, ty roboty jsou teďka opravdu rychlejší. Zkusím, jestli doběhneme je. A? Nedoběhne. Pořád jsou pomalejší. Ale už je to mnohem lepší. A zásobníkový je hotový. My máme tady. No, modrý skoro žádný nemáme, takže. Takže zatím budeme vybírat, který jsou maximálně zelený. A nastává zase tma, takže. Takže poskytujeme do sítě. A to bylo rychlý. Našlapné miny, mimozemská technologie. Výbušná raketa, zásobníky. Takže teď už by to mělo jít i sem. Ne, tady to ještě nepotřebuju. Tady potřebuju. Motory. Jo. Já jsem to dal mimo, že? Jasně, o jeden. Takže tady to být nemůže.
Takže to dáme sem. No a teď už to myslím, že pojede neustále. Co tady? Zelené obvody. Pořád nedostatkové zboží. Zelené obvody. Tady to trošku asi přestavíme. To bude ono. Takže dáme dolů. Tady s tím zatočíme. Musíme dát pak jinam. Tady s tím taky asi zatočím. Nahoru zase. Zatočíme. Tady znovu zatočím a máme výrobu hotovou. Už to jede. Já tady potřebuji ještě dát. Radši dáme ještě víc. A nějakou tu elektrickou pec. Jedinou můžu zatím vyrobit. A to se počítá taky. Doprava hráči 10 000 předmětů. No. Tak máme další úkol splněný. A tohle to musíme dát za stolu.
sem tu otopac. Ja tam stojím, tak asi těžko. A už to zase pojede. Já tady nějaký výpás ještě dodělám. Kolik tady to ještě má? 7000. Tak to ještě chvilku bude těžit. ...48 mimozemského artefaktu mám u sebe. Já, tohleto se opravdu už rozběhlo. Výroba dronů. Tady to máme taky. Velký muž. Pořád plný. Takže tohle to si vezmu. A tady mi všechno přinesli, takže... Jedno vedení. A nabíjí se to. Podíváme se na sloup. No. Jako jde to nahoru, ale jde to nic moc. Hlavně musíme zamakat na těch solárních panelech.